vás vítám u pravděpodobně posledního lutoriálu pro tenhle rok. A v něm se podíváme na pár novinek, které mi přišly od Too Faced. Mám toho tady docela dost, rychle to na začátek projedeme. Začneme paletkou, která se jmenuje Pretty Rich. Vypadá to jako takový ten box na šperky. Celkově ta kolekce je taková jako roztomilá a rádoby jakoby pompézní. Ty barvy vevnitř jsou opravdu krásný. Máte tam 4 jakoby sekce. Nahoře to je taková hnědá, pak je růžová, pod tím je zlatá a úplně dole modrá. A každá ta sekce má jeden svůj třpitkatej stín. To je trend, který jako poslední dobou vídám čím dál tím víc a upřímně mi vůbec nevadí, když ty třpitky jsou udělaný dobře. Tady podle toho, jak jsem paletku swatchovala, vám zatím můžu říct, že ty třpitky rozhodně chci použít. Potom v té kolekci je klasická Too Faced Better Than Sex řasenka, kterou absolutně miluju, to vy už dávno asi víte. A je v téhle special edici, kde jsou v ní takový malinký jako kamínky. Potom jsou v té kolekci 3 rozjasňovače. Vypadá to, jak kdyby na vás někdo chtěl vybalit zásnubní prsten trošku. Ty rozjasňovače vevnitř jsou krásný. Mně se nejvíc líbí odstín Diamond Fire, který je takovej modro-fialovo-růžovej. Celý ten rozjasňovač má tvar jakože drahýho kamene. Tím, že ke mně tady tohle putovalo z Ameriky, tak bohužel tenhle ten jeden rozjasňovač to nepřežil a to je právě ten, který já asi chci používat nejvíc, ale já ho tam zpátky přilepím a něco s tím vymyslíme. Potom je tam takový hezký broskvovej odstín, ten se jmenuje Fancy Pink Diamond a ten třetí rozjasňovač je takový jako tmavší a ten mi přijde, že má v sobě nejvíc jako třpitečky, který jdou skoro až do zelena. Potom je k rozjasňovačům i štětec, který má tvar krystalu. Potom tady mám i několik jejich lesků, který se jmenují Rich Dazzling High Shine Sparkling Lip Gloss. Prostě jsou to lesky se třpitkama. Mně se asi nejvíc líbí odstín All the Stars, který je takový jako růžovo-fialový, hodně přirozený a poměrně nenápadný. A potom Raisin the Roof, který je spíš studený a růžový, takový jako vysloveně rtovej. Podle mě tyhle ty dva se budou opravdu jako nosit hezky, ale v té kolekci najdete třeba i fialový lesk s modrýma odleskama, nebo odstín Sunset Crush, což je taková jako broskvová barva, která má v sobě růžovo-zelený třpitečky. Ta má i oranžovější ségru, která se jmenuje Social Butterfly, a pak i hněčí ségru, která se jmenuje Pretty Penny. Posledním produktem, který v tom balíčku byl, je jejich třpitkatá maska na obličej, která se jmenuje Glow Job. Přiznám se, že jsem se nejdřív říkala, OK, to zkusím. I když vím, že něco takového má Glam Glow, tam jsem slyšela, že občas lidem zůstává jakoby malý třpitečky na obličeji. Já mám pocit, že já mám furt, protože jakmile někam dám, tak se jich nemůžu zbavit. A ta maska je v podstatě takový jako želé, který má v sobě třpitky. A v momentě, kdy já jsem si k tomu čuchla, tak jsem se rozhodla, že tohle teda na obličej rozhodně dávat nebudu, protože smrdí to jako želé. Ono to má nějakou jako rádoby parfemaci, jako kytičky nebo něco takového, ale já z toho cítím alkohol. Ne, prostě něco lacinýho, chemického, plastového, něco, co bych rozhodně nedávala na obličej. Pochybuju, že tady jak píšou, že to je Radiance Boosting Glitter Face Mask, že to tak opravdu bude. Nevím, mně tady tohle se přijde jako až moc dětinský, zvlášť když jde o skincare, jako proč. Chápu, jmenuje se to Glow Job, má to v sobě třpitky, je to hrozně vtipný, ale já to asi nechápu. Takže já si budu hrát dneska s tou dekorativkou a jdeme na to. Já mám výjimečně naprimerováno, abych nezdržovala, takže jdeme rovnou na stíny a budu se hrát hlavně tak nějak do těch prvních 3 řad. Protože to první líčení chci, aby bylo spíš jako vánoční, pak zkusím vymyslet něco víc jako novoročního, ale v podstatě chci, aby to dneska byl jako jednoduchý look. Takže já úplně jako první sahám do odstínu, který se jmenuje Princess Cut, což je nádherná proskvová, která má v sobě ještě takový zlatý třpitečky, nebo možná bílý. A vypadá absolutně úžasně, ty třpitečky se tam jako hezky chytají. Takže to chválím. Já protože potom ještě budu dávat na víčka třpitky, protože tomu samozřejmě neodolám, tak začnu rovnou pracovat na očním důku, abych ty třpitky nerozšmrdlala všude. A první sahám do odstínu It's Cashmere a potom budu prohlubovat dál ten oční důlek. Ty stíny jsou krásně pigmentovaný, jsou hezky měkký, zbytečně neopadávají. Jestli máte rádi Too Faced stíny, tak si myslím, že rozhodně nebudete zklamaný. Naopak mám pocit, že je to možná nějaký lepší, než si Too Faced dokonce pamatuju, a to mám Too Faced ráda. Podle mě se jim většina těch jejich paletek prostě daří. Zvlášť ty poslední, co teďkon udělali, ty mi přišly fajn. Tak, bum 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 a je to.
Stmavuju maličko pomocí odstínu Fancy That. Tenhle stín je maličko studenější, že on tam jako úplně neladí, ale nebojte se, my ho tam spojíme, já ho pak stejně asi trošku překryju zase nějakým tmavším jiným odstínem. Což když koukám do té paletky, tak tady jenom odstín Oh That's Rich, což je taková krásná bohatá čokoládová. A to mi přišlo, když jsem se na tu paletku dívala poprvé, takže tam je jako spousta matných stínů a teď už jako tolik ten pocit nemám. Ne, že by to bylo jako, že by tam něco chybělo, to mi takhle nepřijde, ale rozhodně mi nepřijde, že by těch stínů matných tam bylo až tolik. Teď sáhnu do odstínu Highly Selective, což je taková jako vínovo-hnědá, taková dost jako neurčitá střední barva, pěkná, ale když koukám do té paletky, tak se nějak nemůžu rozhodnout, jestli je spíš hnědá nebo vínová, ona je taková hodně našedlá, ale zase tím pádem dost nositelná. Tam mi přijde krapítek suší než ta první, do které jsem sahala, ale jde to a to dávám do vnější části očního důlku, jenom aby jsme to tam jako připravili a spojili, protože doprostřed potom budou ty třpytky, tak zase ať je to tam jako ready. A sahám do již zmíněný Oh That's Rich a jenom s ním takhle jakoby ťukám okolo toho růžku oka. Přivřu oko a tím pádem to aplikuju jak nahoru, tak i dolů. A přejíždím jakoby tím štětcem opravdu přes horní i spodní víčko zároveň. Maličký kroužky tam občas dělám a tím to celý ztrácím. A to až v momentě, kdy na tom štěci nemám tolik toho produktu. A pokud se vám stíny nechtějí moc jako dole chytat v tom růžku oka, což mě nikdy, tak vezměte menší štětec a jenom to tam jako maličko vorazítkujte tu barvu, ať se tam víc chytí. No a teď plácnete něco do prostřed víčka, plácnete něco dolů a máte kouřovky, easy peasy. Měla jsem maličký dilema, co kam dám, ale protože pro Vánoce je zlatá asi jako tradičnější barva, tak jsem se rozhodla, že dám zlatou nahoru a tu růžovou potom dám dolů. A nejdřív ty stíny zkouším nanést suchým štětcem. Což, jak vidíte, jde absolutně jednoduše. Ta zlatá mi ze všech těch třpytkatejch stínů přišla nejkrémovější a nanáší se opravdu nádherně, až mě napadá, že tekutý zlato od Chanelu se skoro může jít hromad, tyjo. To jsem nikdy nemyslela, že řeknu. Schválně, kolik z vás si pamatuje tekutý zlato od Chanelu? Ztratit ty třpytkatý stíny jako dopředu nebude takový problém, ale vzadu je spíš taková jako červeno-růžová, takže to bude maličko větší problém. Protože ty barvy jsou jiný a ty textury jsou naprosto odlišný. Takže co já asi udělám je, že sahnu do toho zlatýho stínu, klasický shimmer je to. A zkusím ho vlastně navrstvit na ten hnědo-vínovej, který tam je. Úplně jenom lehonce, abych pomohla tomu přechodu z těch zlatých třpytek do té tmavý. Na ten štětec prakticky netlačím a vidíte, že ta barva tam je a vrstvej se na sebe ty stíny krásně. Což je vždycky vlastnost, kterou jako oceňuju. A já myslím, že dobrý. Na kameře se možná bude trošku být ty třpytky, že budou víc vidět, že tam je přechod, ale v reálu to vypadá úplně v pohodě. Oči máme stejně furt jako zavřený a vždycky to tam jenom problikne, takže to bude dobrý. Ovšem, co já teď ale musím udělat, je to, že já sahnu do těch růžových třpytek. Protože jakmile mi dáte třpytky, tak já jako nevím, kde přestat. Což mám za to, že je docela normální projev tohohle onemocnění a má ho kde kdo. Tyhle třpytky už se nabírají maličko hůř, už jakoby nejsou tak krémový, jako ty zlatý, a spíše musíte na to oko jakoby razítkovat. Ale rozhodně se to dá. Ale samozřejmě, že kdybych na očích měla nějaký jako lepidlo na třpytky nebo lepkavý základ, tak celý ten proces bude mnohem jednodušejc. Když jsme u těch třpytek, tak já sahnu i do Diamonds for Breakfast, což je ten první stín v té palece. Takový bílo-zlatý třpytky a zkusíme dát přímo jako do té přední části smíchat s tou růžovou maličko. A to vypadá naprosto úžasně a to vypadá jako něco, co potřebuju nosit non-stop furt. Sahám do Filthy Rich, což se tváří jako maličko hnědozelená barva, ale ona je to vysloveně hnědá. A trošku napojím tu spodní linku tady vzadu na ty třpytky. Musím říct, že mám radost, že ani nic moc jako nevopadalo, že to celý jako vypadá fakt dobře. Vezmu ještě odstín It's Designer a lehce ho dám pod obočí. Too Faced prostě tyhle ty světlý barvy umí, takže oni jsou vždycky poměrně docela výrazní. A musí s nimi být člověk opatrný. Můžeme se vrhnout na vnitřní koutky. Tady v té palece je odstín, který se jmenuje Clutch Your Pearls a vypadá, že to je světlá, klasická, třpytivá barva, ale když ji potom svočnete, tak zjistíte, že je růžová. Já se trošku bojím toho, jak to bude vypadat, protože mám pocit, že k tomuhle to úplně nebude ladit.
Já jsem pravdu, nebude, proto sáhnu po rozjasňovači, který potom půjde na tváře, který je zlatý a který dám přesto, takhle to spolu bude krásně ladit. Za mě tohle krásný líčení, plný třpytek, určitě by se k tomu dali nahodit linky. Přiznám se, že já linky poslední dobou tolik jako nepotřebuju, takže já dávám jenom řasinku a pak se vrhnu na obličej. A mluvte prosím dneska řasy na mém levém oku, odmítaj se mnou absolutně spolupracovat. Evidentně jsem včera spala hodně na mém levém boku, takže řasy mám úplně přeleželý, nejdou jako narovnat. Kdyby to byly jako zaměstnanci, tak už mají padáka, ale bohužel to úplně nejde, takže dneska si jenom dostanou poznámku, nebo já nevím. Když přijde na make-up, tak tam je to pro mě poslední dobou furt stejná pohádka, furt jedna a ta samá klasika. Mám prostě kombo, který mám ráda, který mi vyhovuje poslední dobou, takže ho moc neměním. Stále míchám Max Factor Radiant Lift Make-up s Urban Decay All Nighterem. Tohle mi vyhovuje na obličeji, to kombo není těžký, naopak je mega pohodlný, vypadá hezky, drží a mimo jiné ještě namíchám správný odstín, takže pecka. Vzhledem k tomu, že Vánoce a Štědrý den jsou doslova za rohem, tak se nebudu úplně ptát, jestli máte nakoupený dárky, ale spíš, jestli se těšíte a jestli jako tušíte, co budete mít na sobě, ať už za make-up nebo za outfit třeba. Já zatím třeba vůbec. A musím říct, že mě tahle paletka opravdu jako nadchla. Trošku mě mrzí, že zatím furt nevím, jestli bude u nás nebo ne, protože ty rozjasňovače jsem na stránkách Sephory viděla, ale zbytek téhle kolekce bohužel zatím ne. Ale poslední dobou od Too Faced k nám chodí, mně přijde úplně všechno, takže si myslím, že to ještě snad přijde. Po vzoru minulého videa nebudu úplně pudrovat ty tváře, zvládnu to i bez toho a rovnou se vrhnu na rozjasňovač a k tomuhle z tomu já použiju to, co jsem měla na očích, to znamená tu Sephoru, protože za prvý je to nádherný rozjasňovač, za druhý se k tomu fakt hodí. Ten Too Faced já si totiž nechám na ten novoroční look. Stejně jako ten štětec, na který jsem zapomněla a uvědomila si, že ho mám až teďkon. Když přijde Narty, tak mám pocit, že se k tomu daleko víc bude hodit odstín All the Stars. Oh, tohle je strašně krásná barva, hrozně hezký efekt. Strašně příjemný lesk, ale vůbec se to k tomu nehodí a mě to hrozně mrzí. Ale chtělo by to ještě něco maličko víc teplejšího a přece jenom zkusím ten druhý lesk. A ten k tomu už jde mnohem víc. Mohl by mít v sobě víc jako zlatý třpitečky, já ho asi nechám, ať nepoužívám zase jiný produkty. Look, který je absolutně plný třpitek, to je prostě něco, co mně se líbí a myslím si, že bych to zvládla nosit furt. A ke stromečku nebo na nějakou slavnostnější příležitost nebo někam na návštěvu, mi to přijde úplně ideální. Takže tohle byl look číslo 1 a zkusíme ještě vymyslet nějaký look číslo 2. Tak, jsme u looku číslo 2, jestli máte pocit, že mám na obličeji trochu třpitky, tak mám, ale na nový rok se to snese, ne? Tak a teď došlo na ty třpitky a já je tam dám nějaký lepivý základ, aby ty třpitky líp jakoby přilnuly k tomu víčku. A musím říct, že mě divně začaly ty třpitky v tom jako cuckovat a nevím proč. Mám pocit, že se z nich jako stala trošku jako divná pastička. Úplně se mi to jako nelíbí. Do těch třpitek zaboříte štětec, tak to v podstatě vypadá, kdybyste tam měli takový jako sníh a je to opravdu dost divný a nepracuje se s tím hezky. Takže jsem se na ten look i na tu paletku nakonec absolutně naštvala, sundala to celý a udělala asi jeden z nejjednodušších a jeden podle mě z nejhezčích looků, který s tou paletkou jde udělat. A to je prakticky použít jenom ten modrý stín, který se jmenuje Set the Jewel Tone. Mám ho na víčku, ztratila jsem ho, není tam nic na to ztrácení, je to fakt jenom ten modrý stín, který na očích vypadá trošku víc fialově než v té paletce. Je nádherný, krásně odráží světlo, nádherně se s ním pracuje, je to prostě úplně Maliličko mám tady ve vnějším koutku tu černou, která se jmenuje Cool Under Pressure. Je to hezká, temná, matná, černá, která má v sobě maliličký třpitečky. Takhle na té modrý se to neukáže, věřím, že na celém víčku by se to ukázalo. Je to podle mě jedna z nejhezčích černých, se kterou jsem kdy já v životě pracovala. Ve vnitřních koucích mám Clutch Your Pearls, což je ta světla, která má růžový podtón. Plus jsem samozřejmě neodhalila a dala trošku do vnitřních koutků, úplně jenom ťupičku těchto z těch linek od Urban Decay, protože ty absolutně miluju. Mám dodělaný zbytek obličeje, to znamená, že si můžeme přesunout na ten rozjasňovač. To je hlavní důvod, proč jsem tady tohle celý dělala, protože ho chci zkusit. Vezmu na to tady tenhle ten a doufám, že to bude absolutně nádherný. Sahám úplně všude po celý té ploše, protože ten rozjasňovač v sobě má takový různý, přijde fleky, žlutý, růžový, modrý, zelený, že je takový jako marblovaný. Akorát na obličeji se z toho koukám stává
moc pěkný modrý rozjasňovač. Takhle zepředu se to vůbec neukazuje, což je boží, pak to vykoukne. Ten štětec je pěkný, ale na rozjasňovač bych ho asi úplně nepoužívala, mám jiný oblíbenější štětce. Přijde mi, že je poměrně jako tlustej a docela i hustej. Kdyby byl větší, bude boží na make-up, podle mě bude skvělej třeba na konturování. Co se toho rozjasňovače týče, tak lesk jako blesk to rozhodně je, ale furt si myslím, že NYX poměr cena výkon, praktičnost balení. Tohle je maličko víc jako terkysově modrý, řekněme, nebo středně modrý, tohle je víc do fialová. Jako jasně, ten NYX o maličko víc práší a tenhle ten je úplně jako hladionkej, tenhle ten je víc takovej maličko jako lacinější, on taky je lacinější, ale je to dobrý rozjasňovač, fakt dobrý. Je to pěkný, ale najdu alternativy, který nebudou o tolik horší, ale budou výrazně levnější, asi tak. No a poslední, co potřebuji udělat, jsou rty a myslím si, že to zakončím tím laskem, který jsem zkoušela u toho prvního looku. Protože on se sice tváří, že má broskvovo zelený odlesky, ale reálně potom na rtech mi přijde, že jsou spíš růžový. Ty budou krásně ladit s těma vnitřníma koutkama. Já myslím, že já mám hotovo. Mně se tenhle ten look mega mocně líbí. Rozhodně bych ho mohla mít na nový rok. Vypadá to úchvatně. A rozhodně tenhle look nemám naposledy. Kdybych to měla celý nějak zhodnotit, tak paletka za mě jo. Krom toho jednoho stínu, i tak si ale myslím, že je pěkná a pokud ten stín budete chtít použít jenom trošku možná tady dolů, tak to jako v klidu půjde, ale na víčko celý to podle mě není. Ta paletka je hodně velká a tím pádem podle mě není praktická. Myslím si, že by mohla mít větší zrcátko. Jako najdu tady na tom mouchy, ale ty stíny jako takový jsou krásný. A já jsem ráda, že jsem vyzkoušela tuhle třpětkatou texturu od Too Faced a budu se těšit na to, s čím přijdou dál. Zvlášť jestli to bude jako tahle zlatá, která je podle mě naprosto úžasná. Hlavně, jak to není jako tahle. Štětec i rozjasňovač už jsem nějak pokryla a když přijde na ty lesky třpitivý, tak ty jsou podle mě skvělý, protože jsou takový hezky jako olejový, necítíte tam ty třpitečky, vypadají hezky, vypadají podle mě poměrně jako decentně, ale zajímavě. Připomínají mi docela lip stroby od Huda Beauty, který jsem si zamilovala a nosím je často. Možná jsou míň jako metalický, jako decentnější, každopádně, jestli se od stínovy nenajdete u Hudy, tak klidně mrkněte po tomhle s tom, aspoň teda až se to dostane k nám. To by mělo být, doufám, všechno. My se letos ještě uvidíme u nákupu a novinek. Klasicky poslední středa v měsíci, letos to vychází na 26. Takže tak. A mně nezbývá nic jiného, než vám popřát veselý Vánoce, ať si to všechno hezky v klidu užijete bez stresu a ať vám Ježíšek neží. No a to je ode mě všechno. Mějte se moc hezky a já se budu jako vždycky těšit u dalšího videa. Ahoj!